Ahoj, vítejte u dalšího dílu pořadu Nebuď brouk. Možná už jste někdy vyzkoušeli, nebo jste přemýšleli o nákupu elektroniky na splátky. Jak takový proces probíhá a na co si dát pozor, jsme se dnes vydali zjistit do prodejny Datart. Tak pojďme na to. Kdybych si chtěl koupit telefon, a potřeba bych ho zaplatit z nějakého financování, tak to... To lze. Super, a bude to výhodný? Máte to nějak, jaký máte v tom podmínky třeba? Máme odložené splátky, to znamená, můžete začít platit až za 3 měsíce, nebo respektive v březnu. Jo. To máme teďka jako akční. Jo, a to je můžu... to desetina, takže jo. Desetinu tam zhruba přeplatíte. Ok, super. A to můžu řešit tady? Můžete se mnou hnedka teďka, jak chcete. Akční nabídka. Ty já přímo miluju. Jdu si vybrat telefon. 12 Pro. Stačí Pročko klasický, jo? Nebo Max? To stačí normální, no. 128, 256. Tak 128 máme modrou, máme stříbrnou, máme grafit, máme Pacific Blue. Jo, tak to Pacific Blue. Pacific Blue, tak to máme. 28 990. Super, mají ten, co jsem chtěl. Tak teď rychle ty splátky a honem domů vyzkoušet nový telefon. Kolik byste chtěl měsíčně splácet? No, mě to fakt jako víceméně asi, aby to vyšlo co nejlíp, jako abych moc nepřeplatil, no. Má, jak kolegyně říkala, máte, buď můžete začít od toho března splácet, a je to 11 měsíců. Možná si říkáte, necelé 3 000, to není zas tak hrozné. Ale za 11 měsíců to není úplně málo. Úrok bude okolo 20%. Doporučil bych případně prohledat internet a najít prodejce, který nabídne splátky bez navýšení. Nebo si počkat, až se akce na splátky bez navýšení v některé z prodejen objeví. Jsou poměrně časté a spočívají v tom, že zařízení musíte splatit do 10 splátek. Ale máte tak 3 000 doma. Já jsem koukal někde na internetu jako bez navýšení to... Ty teď nejsou. Jo, to jsou akce vždycky. Přesně tak, bez navýšení ty jsou vždycky, ty byly teď nějak minulý týden skončily. A sakra, přišel jsem pozdě. S tím se budu muset smířit. Něco, co vyjde levněji, byste tam neměli? Potom, jak říkala kolegyně, ten náš revolvingový úvěr, ale ten se vyplatí, když to zaplatíte do nějakých půl roku. Je tam ta výhoda, že vy si můžete volit ty splátky prostě sám. Že když máte prostě 3 000, pošlete 3, když máte 5, pošlete 5. Čím dřív to splatíte, tím méně přeplatíte. Vždycky platíte jenom dlužnou částku, 2% z dlužné částky. Revolvingový úvěr si nejlépe představíte jako kreditní kartu. To je taky druh revolvingového úvěru. Společnost vám dá nějaký úvěrový strop a vy pak můžete úvěr postupně vracet. Musíte ale posílat nějakou minimální stanovenou splátku a mezi tím platíte měsíčně úroky z vyčerpané částky. Ale pozor, na splátky takového úvěru si můžete lehce zvyknout. A protože úvěrový limit máte stále k dispozici, může být složité ze splátkového kolotoče nakonec vyskočit. Je možné, že jste přišli s penězi v kapse a výběr úvěru vás netrápí. Nemyslete si ale, že se domů dostanete jen tak. K tomu doporučila ještě nahodilé poškození, pojištění toho telefonu. A roční záruku k tomu. Máme to jako set, jako balíček. Dobře, a dá se, máte k tomu nějaký ty, jak to funguje? Funguje to tak, že to stojí na ty 2 roky a plus roční záruku navíc. To znamená, na 2 roky máte jistotu toho, že když ten telefon vám spadne, nebo se s ním cokoliv stane, tak vždycky dostanete buď novej, a nebo vám to opraví. A plus máte ještě rok záruky navíc. To znamená, že kdybyste ten telefon třeba po roce prodával, budete prodávat s 2letou záruku. Máte 3letou záruku. Stojí to k tomu telefonu 8697, jo? No to je teda pěkně mastný pojištění. Ale tak třeba umí zázraky. A to prostě, když si to jako hodím do vody, tak to... Přesně tak. Když půjdete, někdo vás strčí, telefon vypadne z ruky, tak prostě tohleto je upraveno, jde o to, že když si na něj sednete, uklouznete v zimě, prostě rozbijete, máte tohle krytí. Hlavně, co je tam prostě doopravdy výhoda, že teď vy nějakou dobu budete splácet něco, co vám za měsíc může vypadnout z ruky, rozbije se vám displej, oprava tam bude třeba 20 tisíc, nebudete to chtít opravovat. Jak se to vezme? Třeba taková výměna displeje v autorizovaném servisu na můj vybraný telefon vyjde na 8914. Pojistka je za 8697 korun. Ve většině případů pojistky mívají i spoluúčast. V případě pojištění, které zprostředkovává Datart, jsou to u mého telefonu 2000 korun.
Takže aby se to vyplatilo, musel bych si svůj displej rozbít dvakrát. Podmínky. Oni tady někde byli. Já už jsem je našla, ale teď je prostě nevidím. Tak to mějte za rok. No. My máme vypištění, tak možná jedině najde to. A když se dáš obecně podmínky. Takže my už jsme to četli služby. Ještě služby. To máme den. Super. Jo, super. Ukážete potom právě na našich jakoby stránkách, co všechno to jakoby zahrnuje. Pojistné podmínky jsme nakonec sehnali na netu. Pojištění Datartu zaštiťuje pojišťovna BNP Paribas. A v podmínkách mají pár větiček, které se mi u tak drahého pojištění úplně nelíbí. Jako třeba, mělo-li porušení povinnosti pojištěného podstatný vliv na vznik pojistné události, její průběh, na zvětšení rozsahu jejich následků nebo na zjištění či určení výše pojistného plnění, má pojišťovna právo snížit pojistné plnění úměrně tomu, jaký vliv mělo toto porušení na rozsah její povinnosti plnit. No a co pak to je ta povinnost pojištěného, která je ještě podtržená? No tak třeba počínat si v souladu se zvyklostmi soukromého života, aby předcházel vzniku vlastní nebo cizí nedůvodné újmy, která by mohla být pojistnou událostí. No tak tohle by se dalo pochopit tak, že když bude mít likvidátor špatnou náladu, no tak vám řekne, že vypadnutí telefonu z neuzamčené kapsy u kalhot se dalo předvídat a vy jste tak dostatečně újmě nepředešli. Dál něco k odcizení. Odcizení věci v důsledku úmyslného nebo nedbalostního jednání pojištěného. Nedbalostním jednáním se rozumí jednání, při kterém pojištěný nebo oprávněný uživatel věci věděl, že jeho jednáním může vzniknout újma, avšak bez přiměřených důvodů spoléhal na to, že újma nevznikne. A dále takové jednání, při kterém nevěděl, že jeho jednáním může vzniknout újma, ačkoliv tak vzhledem k okolnostem a ke svým osobním poměrům vědět měl a mohl. No ale pane, to přece ví každý, že na Žižkově se krade. Proč jste si tam ten telefon pro boha vůbec bral? Příběhů o odmítnutí plnění je mnoho. I pojišťovny jsou firmy, které musí generovat nějaké zisky a mnoho jejich výluk plyne z dřívějšího zneužívání pojistných podmínek. Chápu, že riziko poškození telefonu je vysoké a na ceně se to promítnout musí. Každopádně obecně platit 30% z ceny zařízení za pojistku, kde nemá moc velkou jistotu plnění a internet je plný nespokojených zákazníků, mi smysl nedává. Když už se pro takové pojištění rozhodnete a událost se přihodí, doporučuji před oznámením pojišťovně důkladně prostudovat pojistné podmínky. Hlavně se pak soustřeďte nad správným a pravdivým popisem celé události. Nešťastně formulovaný popis situace vás nakonec může stát plnění. Jak budete ten telefon chránit zepředu, to znamená nějaká folie nebo zdroj? No právě jsem si na blbej telefon koupil pojistku, která je dražší než moje roční platba životního pojištění. Tak jaký pouzdro? Ve studiu jsem tvrdák, ale... No, tak asi pouzdro. Pouzdro. A máte nějakou představu, jestli třeba nějaký silikon průhledný, nebo chcete originál od Apple, nějaký jo. Stylový originál? Tak se na to podíváme, co tam k tomu máme. Jo. To máme 1490 Kč. Jo. Naše folie je za 499 Kč. Je to folie, která má doživotní garanci výměny. To znamená, když se s tou folií cokoliv stane, tak přijdete a za 99 Kč vám ji přelepíme. No tak doživotní garanci vnímám trochu jinak, než že budu muset přijít zase za něco platit. No tak sečteno podtrženo, přišel jsem si pro telefon za 28 990. K telefonu mi přihodili pojištění za 8697. A protože ten telefon fakt nechci rozbít, přihodí mi k tomu pouzdro a folii za dvojku. Celý se to nacpe do úvěru a ve finále jim zaplatím 43 644 korun. Zahrnout si pojištění do úvěru a zaplatit si za něj taky úroky mi postrádá smysl. Pokud byste si takhle telefon měli kupovat každé dva roky a přistupovali tak k televizi, ledničce i ostatním produktům, je to zaručená cesta, jak velmi brzo skončit broke. Když už elektroniku naspátky, tak buď bez navýšení nebo v neodkladných situacích. Jestli se do takové nějaké zrovna dostanete, zamyslete se nad vším, co vám obchodník nabídne. Kolikrát nějaké pojištění proti odcizení a zničení osobních věcí můžete mít k osobnímu účtu v bance, nebo třeba může být součástí pojištění vaší nemovitosti. Když už pojištění u prodejce shledáte za potřebné, věnujte důraz pojistným podmínkám a hlavně výlukám. Já věřím, že vám tohle video při pořízení elektroniky bude cenné a do obchodu přijdete lépe připraveni. Tak se mějte a pamatujte, nebuďte broke.